Alfa muž, koncept. Jak se alfa muž chová, jak myslí, co ho odlišuje od ostatních beta mužů. Za prvé silný smysl pro sebejistotu, za druhé silná fyzická přítomnost, za třetí schopnost a vůle vést a dělat rozhodnutí, za čtvrté pohodový a klidný přístup během stresových situací, za páté sociální inteligence, schopnost spojit se a komunikovat s ostatními. Tak se na to podíváme trošku do detailu. První část. Silný smysl pro sebejistotu. Atraktivní muž je ten, který má sám sebe rád, věří si a je si jistý svými schopnostmi efektivně jednat v životě. Ví, jak se k němu mají ostatní lidé chovat a ví, na co má nárok. Taková víra mu umožňuje získat od života, co chce, včetně žen. Proč je víra v sebe sama tak důležitá k úspěchu se ženami? Odpověď je, protože naše přesvědčení určuje naše chování. Naše chování pak určuje, jak ostatní vnímají nás a jak s námi zacházejí. Jak můžete změnit své přesvědčení? Chvíli to potrvá. Můžete použít afirmace. Vaše podvědomí ukládá vše, o čem přemýšlíte a co říkáte. Buďte tedy velmi vybíraví, o čem přemýšlíte a co říkáte. Pakliže chcete změnit své přesvědčení o sobě z negativního na pozitivní, je logické, že použijete pozitivní afirmace. Povězme si, jak by to mělo vypadat a pár příkladů. Měly by to být afirmace v přítomném čase. Vynechte negativní slova. Podvědomí nerozumí negativům. Mělo by to být založeno na vašem ideálním já, tedy osobě, kterou chcete být. Měli byste něco cítit, když je řekněte. Vyberte taková slova, která ve vás vyvolávají pocit a emoce. Možnosti afirmací. Jsem vůdce, jsem zajímavý, mám úspěch, jsem atraktivní, vím svůj účel, znám sám sebe, jsem charismatický, zajímají mě ostatní lidé, jsem pohodový člověk. Dejte pozor na to, ať jsou vaše afirmace pro vás smysluplné. Pamatujte, že nejvíce se posunete reálnou praxí s ženami a akcí, nestačí jen recitovat vašemu podvědomí. Použijte smart telefon nebo MP3 přehrávač na přehrávání hudby, která vás dostává do pozitivního a nabušeného rozpoložení. Během toho si opakujte v duchu vaše osobní afirmace. Snažte se dostat do pozitivního nabušeného rozpoložení před každou schůzkou s novou ženou. Další, druhá část. Silná fyzická přítomnost. Alfa má jiný jazyk těla než většina ostatních mužů. Každý muž dává neverbální signály svým tělem ženám o tom, jak se cítí a jaké má o sobě mínění. Většina mužů se vrtí, jsou nervózní a to je vidět. Jejich váha se přenáší z jedné nohy na druhou. Když jsou u baru, drží drink před hrudníkem a často usrkávají. Nezaberou příliš místa v prostoru, jsou jakoby schoulení do sebe, upnutí. Jakmile začnou hovořit s ženou, ještě se to zhorší, bojí se jí dotknout, udělat gesto nebo se vyjádřit uvolněně. Tohle jsou známky nízkého statusu. Abyste vylepšili signály, které posíláte ženám, je potřeba následovat tohle. Stůjte o něco více do široka než obvykle, ukotví vás to jako strom, způsobí to, že nebudete přenášet váhu z jedné nohy na druhou nebo měnit pozici. Ruce. Nehrajte si s ničím, nedotýkejte se tváří. Nechte ruce v klidu podél těla, dotkněte se palcem svého ukazováčku a nechte ruce volné. Oči. Nedívejte se dolů, tím dáváte najevo slabost. Držte oční kontakt s lidmi. Nezírejte na ně, jde o to mít přirozený oční kontakt. Pakliže máte potřebu přerušit oční kontakt, vždy to udělejte směrem do strany, nikdy ne dolů. Hlava. Dělejte pomalé pohyby hlavou, rychlé pohyby signalizují nervozitu. Prostor. Zaberte hodně místa.
vlastněte celou místnost. Když sedíte, rozprostřete se. Mějte široký postoj, relaxujte. Bude to chvíli trvat, než si zvyknete. Přerušení starých zvyků je proces. Nejdříve si uvědomíte, co děláte špatně, pak si uvědomíte, kdy to děláte špatně, následně to zastavíte a ve finále změníte své chování. Postupně automatizujete vše na podvědomé úrovni. Použijte zpětnou vazbu od upřímného kamaráda v klubech a barech, vzájemně. Další část, třetí. Schopnost a vůle vést a dělat rozhodnutí. Alfa muž činí rozhodnutí, jak za sebe, tak za ženu, s kterou jedná. Ať je to rozhodnutí o tom, kam se jde na večeři nebo jiné. Převzetí rozhodnutí pro většinu lidí není příjemné, je pohodlnější nemít odpovědnost, rovněž se tak lidé vyhnou vzdoru. Převzetí rozhodování je těžká práce a ten, kdo to udělá, získá respekt. Je zde malá mezera v lidské psychice. Ten, kdo si je nejvíce jistý, vyhrává. Jinými slovy, když různí lidé mají různé myšlenky nebo názory, osoba, která nejvíce věří tomu, že má pravdu, má největší potenciál vyhrát a ovlivnit druhé. Jen uvědomění si tohoto faktu může udělat dramatický rozdíl ve vašem životě. Neptejte se ženy nebo skupiny, jestli je v pořádku někam jít. Prostě předpokládejte, že je. Více váhy tomu dáte tím, že k tomu přidáte důvod, proč někam jít či něco udělat. Pravidla pro udržení statusu jsou jednoduchá. Neptejte se na spoustu otázek, když o něčem rozhodujete. Nedávejte ženě možnost se rozhodovat. Pouze jí dejte volbu z vašich možností. Nečekejte na schválení či odsouhlasení. Veď ty, například mám hlad, pojďme se najíst. Pohodový a klidný přístup během stresových situací. Čtvrtá část. Být klidný v prostředí, ve kterém se nacházíte, je základ. Například barmani, DJové a vyhazovači obecně u žen mají úspěch. Hlavní důvod je ten, že jsou mnohem více v klidu než muž, který je v klubu či baru jednou za čas. V klubu může být slavný milionář, ale protože se necítí být tak v klidu a pod kontrolou jako barman, nebude mít takový úspěch. Jak se uklidnit a být v pohodě? Prostor, kde budete s ženami, byste měli poznat. Klíč je cítit se tam jako doma. Až se v prostředí budete cítit jako ryba ve vodě, začnete teprve s ženami. Nejdříve oslovujte lidi bez úmyslu svádění, užívejte si bez motivu, užívejte si hudbu. Konverzujte na různá témata. Až to zvládnete, můžete začít oslovovat ženy. Jak být v klidu během konverzace s ní? Nesmí vás jakkoliv ovlivnit její vzhled. Příklady. Muži, co vlastní modelingovou agenturu, nebo ti, co pracují ve strip klubu nebo řídí restauraci s přitažlivými servírkami, mají jedno společné, mají úspěch u žen. Jeden z hlavních důvodů je ten, že nejsou citliví na konverzace s vysoce atraktivními ženami, protože jsou s nimi pořád v kontaktu. Naproti tomu muž, co potká atraktivní ženu jednou za půl roku, z ní bude nervózní a ona to vycítí. Začněte navštěvovat místa, kde jsou atraktivní ženy na pravidelné bázi. Zvykejte si na jejich přítomnost. Když už jste v konverzaci s ženou, přejdou testy od ní. Například, proč nosíš takovou bundu? Proč nechodíš do posilovny? Důvod, proč to ženy dělají, je ten, že chtějí zjistit, zda se cítíte dobře ve své vlastní kůži. Nereagujte na tyto testy emocionálně, převeďte to do žartu, nebuďte reaktivní vůči ní. Část pátá. Sociální inteligence, schopnost spojit se a komunikovat s ostatními. Alfa muž rozumí sociální dynamice. Sociálně inteligentní muž ví, jak se ostatní cítí kolem něj neustále. Rozumí hierarchii kolem něj a rozezná společenskou neobratnost a neomalenost. Má znalost společenského chování.
obecně. Móda má svůj styl osobní a je si vědom, že oblečení a boty hrají zásadní roli v interakci s ženami a obecně ve společnosti. Ví, že šaty a boty dělají člověka. Podívejte se na moje video. Osobní styl a oblečení. Ví, že není důležité, co si myslí ostatní, ale to, co si myslí on sám. Vyžaduje respekt a rovněž má respekt vůči druhým lidem. Nečeká na schválení od společnosti. Má vůli inteligentně riskovat. Jedná z pozice hojnosti. Nenechá se ovládnout svým strachem. Vytváří okolnosti ve svém životě. Je aktivní, nereaktivní. Překračuje svou komfortní zónu.